Dobré ráno. Pokoj vám. Děkuji. Já bych chtěl nás dnes pozvat do bohoslužby textem z Izajáše z 57. kapitoly od 15. verše. Toto praví vznešený a vyvýšený. Přebývání je věčné, jehož jméno je svatý. Přebývám ve vyvýšenosti a svatosti, ale s tím, jenže zdeptaný a poníženého ducha, abych obživil ducha ponížených, abych obživil srdce zdeptaných. Nechci vést spory na věky, nebudu trvale rozlícen, jinak by se přede mnou duch zemdlel. Vždyť vše, co dýchá, jsem učinil. Rozlítil jsem se, když se provinil chamtivostí. Byl jsem jej, skryl jsem se v rozlícení, že se odvrátil a šel cestou svého srdce. Míněno Izrael. Viděl jsem jeho cesty, vyléčím jej však a povedu, vrátím potěšení jemu a těm, kdo s ním truchlí. Stvořím ovoce rtů, pokoj dalekým i blízkým, pravý Hospodin. Vyléčím jej. Pán Bůh tu mluví k Izraeli, mluví o tom, kým je, nebo prorok mluví. A vidíme tu pozici, kdy Pán Bůh prostě přichází jako ten, který jedná. Ten, který je na jednu stranu vyvýšený, vysoko, mocný, a na druhou stranu se zabývá tím, kdo je zdeptaný a poníženého ducha. Že zná i to, i ono. A že nás do toho zahrnuje. Že se to týká každého z nás. Proto pojďme povstat a vyprosit si požehnání pro dnešní shromáždění. Proto abychom mohli se s ním setkat, aby jsme mohli vidět to, jaký on je vůči nám. Nebeský Otče, děkuju za to, že ty jsi ten, který jsi vyvýšený a který přitom i znáš nás lidi. Děkuji za to, že jsi poslal Pána Ježíše Krista, který se ponížil kvůli nám, který kvůli nám sestoupil. A moc prosím, Pane, aby jsme mohli dnes zažít něco z toho, kým ty jsi, aby jsme se s tebou každý mohli potkat tam, kde jsme a jak to potřebujeme. A děkuji, Pane, za to, že s náma počítáš, že nás znáš, že nás k sobě zveš a že to, Pane, platí i pro celou tvou církev, která se dnes schází po celé země tváře. A jak, Pane, vyprošujeme pokoj těm, kteří zažívají pronásledování, utrpení a útisk. Tam, kde se válčí, tam, kde jsou pronásledováni pro tvé jméno, tam, kde je strach, chudoba, pohromy. Prosím, Pane, o to, aby ses tam dokazoval jako ten, který je blízký, který zná zlomeného. A prosím, Pane, abys tak vstupoval i do našich životů a životů našich blízkých, kterým se nedaří dobře. Dej tu milost, Pane. Ve jménu tvého Syna, Pána Ježíše Krista. Amen.
pondělí losovali verše pro tento rok a dneska vlastně se od toho kázání očekává, že bude výkladem toho verše na ten rok. A já se o to pokusím v nějaké podobě. Ale chtěl bych se zastavit u toho nejdřív, že nejen rozbor jsme vylosovali verš, ale v podstatě každý jsme si nějak, kdo jsme tam byli, vytáhli nějaký verš pro sebe. Případně někdo další nám ho vytáhl. A kdo tak neučinil, tak tady potom ještě verše jsou k dispozici, kdo by chtěl. No a mě by zajímalo, jestli se vám ten verš líbí. Jak k tomu přistupujete, k tomu verši? Čím ten verš pro vás je? Je to výzva? Nebo nějaký boží hlas? Tradice? Něco, čemu nevěnujete pozornost? Něco, co je pro vás spíš čarodějnictvím a čemu byste si nejradši vyhnuli? Jak to vlastně máte? Já si pamatuju, že jsem se potkal s člověkem, který říkal, hele, já nezvládám moc číst Bibli, ale pokaždé mám snahu se naučit aspoň ten verš, co si vytáhnu na toho Silvestra. Abych nad tím přemýšlel, protože ho vnímám, že mi Pán Bůh tím chce něco říct. A taky si pamatuju, když jsem uvěřil v 16 letech a tehdy část mládeže od nás jezdívala na vánoční, nebo v té době po vánočních svátcích na pobyty se studenty pro Krista a vracela se z nich 1. ledna. No a tehdy najednou prostě jsem koukal, jak ti lidi okolo mě spěchají, že chcou stihnout to odpolední shromáždění, že by si chtěli ještě vytáhnout aspoň pro sebe ten verš. A já jsem na to zíral, co to je, protože jsem nic takového samozřejmě jako člověk, který nebyl z věřícího prostředí, neznal. A koukal jsem na to, jak potom chodí s těma kartičkama, na kterých je strojem vzadu proťuknutý ten veršík a přemýšlí a vzájemně si to povídají, jako co jim Pán Bůh tady takhle dal. Já bych chtěl, abychom, než se do toho výkladu pustili, přemýšleli nad tím, proč to vlastně děláme. Co od toho čekám? Je to pro mě oslovení? Nebo je to pro mě tradice? A možná jak k tomu verši přistupuju, když už si ho vytáhnu. Že co se stane, když si vylosuju verš, který říká něco jiného, než co bych já chtěl? Vytáhnu si jiný? Jo, na mě. Já, když jsem si vytáhl verš, tak jak jsem ho ukázal Janě, tak říkala, no, já nechtěl bych si vytáhnout jiný. A potom, když jsme šli domů a konstatovala ten verš, co jsem vytáhl pro sbor, tak říkala, no na ten se ti bude hezky kázat. To bude jednoduché. Tady ten text, že ve vašem srdci ať vládne mě Kristus. Jestli jsem měl vytáhnout něco složitějšího, já nevím. A já bych nás chtěl do tohoto verše pozvat. To s Kolským ze 3. kapitoly 15. verš. Tady to, co jsem měl, nebo máme na té kartičce, tak je jeho půlka, a to ještě v nějakém mě úplně neznámém překladu, protože v češtině jsem tam nikde nenašel ten mír. A já bych nás chtěl pozvat do textu, kde je to podle českého studijního překladu, kde se říká pokoj Kristův, ať rozhoduje ve vašich srdcích. K němu jste byli povoláni v jednom těle a buďte věční. Že to už nezní tak pohodově a jednoduše, jak ta první půlka, to už je možná trochu toho víc tam. A myslím, že stojí za to přemýšlet nad tím, co je tam to ústřední, to prvotní, kterým je ten pokoj Kristův, který nám má vládnout.
Kolským 3:15, co si to chtějí zkontrolovat a vidět, jak je to jinde, třeba v jiném překladu. A ten pokoj Kristův je možná zajímavý termín. Nevyskytuje se nikde jinde v Novém zákoně. To spojení takhle, jak je tu postavené, tak je jenom tady na tomto místě. Ale Ježíš je ten, který jinde říká, že já vám dávám svůj pokoj. Zároveň apoštol Pavel mluví o tom, že nás má naplnit pokoj, který převyšuje každé naše pomyšlení. A pro Pavla to také, že on říká, že nás ten pokoj má vést, ale pro Pavla to není nějaký pokoj ve smyslu, já mám klid. Ale je to něco, co je výsledek nějakého zápasu. Protože předtím tam mluví o modlitbách, předtím tam mluví o rozhodování. Mluví tam o něčem, co se děje. Není to něco, co by bylo jen tak jednoduše řečeno. A zároveň ten výraz pokoj, tak jak ho užívá Nový zákon, souvisí se Starým zákonem, kde v hebrejštině je tam slovíčko šalom a oni k tomu šalomu odkazují. A ten šalom, což slouží jako slovo stále jako pozdrav v Izraeli, prostě říkají pokoj, šalom, tak neznamená klídek a pohodu. Je to přání toho dobrého nastavení Božího světa, tak jak bylo nastaveno na začátku v ráji. Je to přání a touha potom, aby ten člověk zažíval svět tak, jak ho vymyslel Pán Bůh. Tak, jak on nás postavil do světa, který si on představoval, kde je on přítomný, kde já jako člověk chodím s ním a je mi v tom dobře, kde já jako člověk zažívám to, že je to nastavené podle toho, jak Bůh chtěl, kde si jsem vědom toho, že ten jeho pokoj je to, co rozhoduje. A zároveň, když to vezmu ten pokoj takto, tak pak je to opravdu něco, co já mohu hledat, co mohu vytvářet, co se utvrzuje Ježíši Kristu a co znamená, teda, jestli budu brát pokoj Kristu a jestli tam si představím ten řád, takže je to řád Kristu. A že ho teda potom já sám můžu zažívat a utvářet, když se budu rozhodovat podle Krista. Podle Krista, který jedná. A ten Pavel nás tu k tomu vyzývá. To první, co tu je, ať rozhoduje ve vašich srdcích. Srdce to není nějaký místo citu, ale pro toho biblického člověka je to celá ta jeho osoba, jeho rozhodování, myšlení. Ten střed té osoby. A tady ten pokoj je to, co má v něm rozhodovat. A tady to sloveso, které tu je jako rozkaz, které tu je ne jako nějaké doporučení, tak to rozhodování znamená automaticky volbu. A je to sloveso, které má více variant a krásně je to vidět v různých českých překladech. Ta první je teda to ať se rozhodujeme. A tady to rozhodování teda znamená, že já jsem zodpovědný za to, co s tím udělám. Že já mám moc se rozhodnout v životě jednat podle Krista. Pokud jsem se s ním setkal, pokud jsem zažil to, že on vstoupil do mého života, tak mám tu moc jednat podle jeho pokoje, aby on se rozhodl ve mně. Ale aby to mohlo takhle fungovat, tak to znamená, že já toho Krista potřebuji znát. Že potřebuji znát ty příběhy
kde vidím, jak on se rozhoduje a jak on jedná. Že jej chci napodobovat, ten způsob jeho jednání s druhým člověkem. Že se podle toho rozhoduji ve svých životních situacích. Není to nějaký seznam pravidel, prostě, která si odškrtávám, ale je to daleko víc to následování už tím, že je to pokoj Kristu. Není to pokoj zákona. Že já jednám podle nějaké osoby. Že jdu za tou osobou a jednám podle toho, že jsem se s ní setkal. A pak se to projeví tím, co s tím souvisí, a to má český ekumenický překlad a Bible 21 takhle, ať ten pokoj vládne. Že pak může ve mně vládnout ten boží řád, který je zamýšlený od počátku. A křesťané, to v souvislosti s tím, protože předpokládají nějakou bázeň života a čistotu, tak křesťané to překládají, že má ten pokoj v nás vítězit. A možná ještě velice důležitá věc k tomto je, že ten pokoj má v nás být rozhodčí. Což souvisí určitě s tím rozhodováním, ale ten výraz, který tam je, tak se používal pro popis toho, co dělali v Řecku rozhodčí na atletických hrách, kteří posuzovali ten můj život, jestli já v něm jednám správně nebo dobře, jestli prostě hraju tu hru správně, jestli jedu podle pravidel. Ale také mě odměňovali. Že nerozhodčí je někdo, kdo tady toto obojí dělá. A je tu ta věc, že v podstatě tady ten šalom je pokoj jako Kristův dar, který ve mně má rozhodovat. Který se objeví a projeví tehdy, když já jednám, tehdy, když jedu autem a někdo mě omezuje, budu se vztekat, nebudu se vztekat, co udělám. Který se může projevit a má projevit, když přijdu utahaný domů a tam mě čeká žena nebo manžel po těžkém dni a co já udělám? Budu mu naslouchat nebo se jen tak svalím a chci mít svůj klid? Který se projeví tím, že budu mít odvahu ho utěšit, že půjdu za ním. Který se projeví tehdy, když můžu prokázat milosrdenství někomu, koho potkávám, kdo se třeba ke mně nechová vždy dobře, třeba mě nepozdraví, a já mu najednou můžu podržet dveře, aby je nemusel znovu za mnou odemykat, nebo nemusel někam zvonit. Nebo můžu po něm udělat něco jiného. Co ve mně v tu chvíli bude rozhodovat? Podle čeho já budu jednat? Pavel tu udává prostě příklad, kterým já můžu posoudit své jednání. A Pavel tu pokračuje hned v tom verši a udává další příklad, kde říká, že jsme byli povoláni k jednomu tělu. Takhle to má. A možná. Byli jsme povoláni k jednotě v jednom těle. Což je projev tady toho pokoje. Pavel má rád ten obraz toho jednoho těla. Sleduje ho v listech mnohokrát, vrací se k němu. A jeden je tady v tom textu, co mi tam neustále nabíhá, ze Efeským 2. kapitoly, kde popisuje, co to znamená. A můžeme číst následující. Že jste my, Efeští, v té době opravdu byli bez Krista, odloučení od společenství Izraele, čili od božího lidu, mimo ten boží pokoj. Bez účasti na smlouvách božího zaslíbení a bez naděje, bez Boha na světě. Ale v Kristu Ježíši jste se nyní vy kdysi vzdálení stali blízkými pro Kristovu prolitou krev. V něm je náš pokoj. On dvojí spojil v jedno, když zbořil zeď, která rozděluje a působí svár. Svou obětí odstranil zákon ustanovení a předpisů, aby z těch dvou, z Žida i pohana, stvořil jednoho nového člověka a tak nastolil pokoj.
Oba dva usmířil s Bohem v jednom těle na kříži. Usmrtil jejich nepřátelství. Přišel a zvěstoval pokoj. Pokoj vám, kteří jste dalecí, i těm, kteří jsou blízcí. A tak v něm smíme obojí, Židé i pohané, v jednotě ducha stanout před Otcem. Jednotu lidí. Spojení různých lidí dohromady. Pavel mluví o Židech a pohanech. Pro nás to můžou být lidé, ti, kterým nerozumíme. Romové, migranti, jiný gender. Každý si tam může dosadit to, co nás v tomto tíží. Nebo co nás rozčiluje a koho nechápeme. Soused, nahoře pode mnou, vedle mě. S těmito nás Kristus spojuje dohromady a dává nám pokoj. Vytváří ho. A je to prostě způsob, jak přijmout ty druhé lidi. Kdy my jsme byli přijati stejně, ať jsme si to nezasloužili. A právě proto se můžeme dávat dohromady s těmi druhými. Kdy já si jsem vědom toho, že já si nezasloužím toho, aby Pán Bůh vzal vážně. Že já jsem si vědom toho, že nemám na to, abych před ním obstál. A proto můžu do toho vstoupit a žít to s ním. Protože mě Bůh přijal. Dietrich Bonhoeffer popisuje to, že člověk má vnímat toho druhého skrze Krista. Že ho má vidět jako toho, za koho Kristus zemřel, toho, kdo nese Kristův obraz. A bez ohledu na to, jestli ten člověk se chová jako věřící nebo nechová jako věřící. A já vím, že je to těžké. Pro mě je to těžké. Tehdy, když mě ten druhý vytočí, když mě nějak obližuje, když já jsem sám utáhaný a naštvaný. A zároveň prostě už jen z toho důvodu, že já chci, aby mě ten druhý takhle vnímal. A že mě Kristus přijal, tak já do toho přece můžu zkusit vstoupit. A jsem do toho pozván. A je tam ta otázka, prostě, jestli to já umím. A co když je ten důvod, že někdy ztrácíme lidi, že nás opouštějí že prostě se srovnávám s druhým člověkem, že chci, aby byli oni jako já a nevidím je skrze Krista. Že prostě ten člověk nezapadá do mých představ a tak se je straní. To pak možná není vláda Kristova pokoje ve mně. No a Pavel tu končí tou výzvou a buďte vděční. Je to další rozkaz. Všechny ty slovesa, co tam jsou, v podstatě jsou nějakým způsobem rozkazem, nebo jsou v rozkazovacím způsobu. A Pavel tady to buďte vděční tak jakoby dodává. A možná to dodává hlavně z toho důvodu, že jestliže mě vládne pokoj Kristův, tak já nemohu nebýt vděčný. Dalo by se to říct, pokoj v srdci, díky na rtech. To je to povolání, k čemu nás volá ten verš, k čemu nás tady apoštol Pavel v duchu Boží napomíná, nebo vybízí. Zároveň to prostě je něco, co si nevyrobím, protože je to důsledek toho vnitřního života. Není to prostě pohoda jazz, jako to zpívají činasky. Ale je to něco, co je ve mně, protože je ve mně Bůh, protože jsem se s ním setkal. Je to ten důsledek, že ve mně se rozhoduje ten Kristův pokoj, že já ho mám.
nebo se učím v něm zůstávat. Je to možná ta situace, kdy projdu těžkými věcmi, kdy se setkám v nich nově s Pánem Bohem a najednou prostě vím, že ten Bůh je se mnou. Možná v nich neobstojím, ale zažiju to, že to není na mě samotné. A poznám, že s ním ty věci nesu jinak. Že mám ten pokoj v srdci a můžu mít ty díky na rtech. Až mi přijde velice dobré tady tu větu, jak ji vystihuje překlad Jeruzalémské Bible, krátká v díku činění. Prostě to opravdu konstatuje jako něco, co je takové, jako často z toho vychází. Že to není to díku činění něco, k čemu já se potřebuju dohrabat, ale že je to toho ovoce, že mě vládne pokoj Kristův. Že já ne s nějakou s jazykem na vestě prostě hledám, co mám zrovna udělat, abych zachoval pokoj Kristův, ale že je mi to vlastní. A tady ten výraz žijte zkrátka díku činění je pro mě opravdu popisem rozhodování se podle Kristova pokoje. Pokoj v srdci, vděčnost na rtech. Jak to mám já? Jaký je rozhodčí mého života? Jsem to já, nebo je to pokoj Kristu? Působím já sám pokoj mezi lidmi? Šalom je Kristův dar, který chce, aby rozhodoval. Jsme pozváni k pokoji v srdci, co přináší úsměv na rtech. Co přináší ten úsměv, který souvisí s díku činění. K tomu nás zve ten verš, co jsme vylosovali rozbor. Amen. Poslouží text apoštola Pavla z listu Filipským ze 4. kapitoly. O nic nemějte starost, ale za všechno se modlete. O své potřeby proste s vděčností Boha. A boží pokoj, přesahující všechno chápání, bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Pane Ježíši, děkujeme za to, že jsi měl přicházet k tobě. Prosíme, Pane, i za Karla, který teď slouží s Tobiasem, svým přátelům. Prosíme, abys tam byl toho svou mocí, aby jim to zůstalo v srdcích, to slovo. Prosíme, abychom my mohli opravdu zažívat ten tvůj pokoj a jít s ním, následovat tě. A moc prosím, Pane, i o to, aby tvá milost, láska Boží
dar i účastenství Ducha Svatého zůstávalo se všemi námi, nyní až i na věky. Amen. Amen.